Petra žraloka. Mají život ve svých vlastních rukou. Když se dostanou k těmto chladnokrevným zabijákům. Potápění se žraloky v pondělí v 18:10 na Viasat Explorer. Jaké jídlo by pro vás bylo příliš? Snědli byste třeba kachní plot, celý, opeřený i se zobákem? Zakousli se do grilovaného netopíra? Riskovali byste, že se udusíte živou chobotnicí? Nebo měli byste žaludek na to rozkousat z klípkana? Máte chuť na jídla, která jsou tabu? Tabu. Po celém světě jedí místní lidé věci, které se cizincům zdají odporné. Pokrmy, které cizince odrazují, však mají pro domorodce vyšší význam. Některá jídla, jež vyvolávají odpor, mají podle místních obyvatel jedinečnou hodnotu. Zvyšují fyzickou sílu, zajišťují přežití, nebo dokonce zvyšují sexappeal. Asie představuje pro mnoho obyvatel západu oblast, která podezřelými pokrmy překypuje. A bude to asi pravda. Jedno z nejpopulárnějších a zároveň nejvíce šokujících jídel pro cizince prodávají obchodníci na filipínských ulicích. Jmenuje se balut. Byli byste schopni sníst kachní plot jen pár dnů před vylíhnutím? Je napůl vyvinuté. Mně to připadá odporné. Vidíte opeření, zobák i oči. Tvrdí, že je to hotové jídlo. Je pravda, že na poprvé se dost lidí pozvrací. Vejce se jedí snad všude na světě. Ale balut je něco jiného. Vejce je oplodněné, takže uvnitř každého z nich na vás čeká trofej. Maličké kachní embryo, s očima, zobákem, dokonce i opeřením. Vypadá to, že každou chvíli zakváká. Chutná to opravdu dobře. Zdá se, že vzhled strávníkům nevadí. Kosti a opeření jsou velmi chutné. Ano, cítíte jak opeření, tak kosti, ale chutná to dobře. Balut najdete i v Číně a jihovýchodní Asii. Na Filipínách je to však národní vášeň. Tak běžný a levný pokrm, jako jsou v Americe hot dogy. Balut je ochucen octem a mnohdy se zapíjí pivem nebo brandy. To vám pomůže lépe spolknout rosolovitou hmotu. Vynikající. Jedení balutu je rituálem, který Filipínci často používají na důkaz dospělosti nebo oddělení cizinců od domorodců. Filipínci samozřejmě vědí, že většině cizinců se dělá zle a právě proto neustále nabízejí. Zkuste to, sněste to, no tak. Markus Schmidt už žije na Filipínách 10 let. Přesto však dosud neměl odvahu balut ochutnat. Až dnes. Nejvíc mě asi odrazuje ten zápach. Zápach a vzhled. Znalci balut považují za polévku ve skořápce a je pro ně tím nejlepším. Zároveň sladká i slaná. Musím přiznat, že tak zlý ten zápach není, ale i tak to stačí. Další na řadě je žloutek. I ten je zcela odlišný od neoplodněného vaječného žloutku. Celým žloutkem procházejí žilky. To však není nic proti tomu, co vás čeká uprostřed balutu. Ne, omlouvám se, ne. Ne, když jsem uviděl ten maličký zobák a oči, to nejde.
No, when I saw the little beak and the eyes, it's just, no. It's often taboo. Jíst mláďata je častým tabu. Paul Rosen je profesorem psychologie na Pensylvánské univerzitě. Takže jíst plod může vypadat jako ještě horší věc. Je zde však ještě další problém a to, že plod se dá chápat jako něco z vnitřností živočicha, což není zrovna příjemné. A k tomu si přidejte ještě tu myšlenku, že ničíte začínající život. Lidi však k tomuto pokrmu přitahuje něco jiného než jen chuť. Hlavně v noci, kdy se ulicemi rozléhá vyvolávání prodavačů. Pro mnoho Filipínců představuje balut afrodiziakum, elixír, kterému zde přezdívají filipínská Viagra. Margarita Holmesová je psycholožka, která zároveň píše články o sexu do filipínského tisku. Říká, že už od dětství má velkou důvěru k tomuto pokrmu. Používá ho a zdá se, že opravdu funguje. To asi znamená, že bych to měla také vyzkoušet. Kdybychom to vzali velmi přesně, není to opravdové afrodiziakum, protože funkcí afrodiziak je, že zvyšují sexuální touhu. Filipínští muži ale o balutu říkají především pank, patigas an ktut. To znamená, neroztřesou se mi kolena. V podstatě to tedy znamená, že balut jim dodává sílu a výdrž. Díky balutu mám 16 dětí a 5 žen. Je to dobré pro sex po filipínsku. Vědci sice nad myšlenkou afrodiziak pochybují, lidé jim však dále velmi věří. Když se řekne, že je něco afrodiziakum, tak se jím také stane. William Ian Miller je profesorem na Michiganské univerzitě. Ano, je to velmi ovlivnitelná věc. Když o něčem řeknete, že je to afrodiziakum, lidé budou hned reagovat. No ano, snědl jsem kachní zárodek z vajíčka a nemohl jsem přestat celých 6 týdnů. A lidé začnou okamžitě myslet, ano, dnes si dám kachní vejce a v noci budu král. Balut si však zdaleka nekupují jen muži. Jedni z nejlepších zákazníků prodavačů jsou královny noci. Jím balut každý večer, někdy s ním 4 nebo i více. Opravdu to chutná moc dobře. A teď mám dostatek energie jít do práce. Balut jako afrodiziakum je součástí naší kultury a součástí našeho mýtu. Zdá se, že tento sebenaplňující se předpoklad funguje, tak proč ne? Ať už balut zvyšuje sexuální touhu nebo ne, je to obyčejné jídlo z ulice a v kuchyni gurmánů místo nemá. Šéf-kuchař Mike Pradu má však balut rád už od dětství. Nyní si zadal téměř nesplnitelný úkol. Připravit gurmánskou večeři o 6 chodech. Z nichž každý bude obsahovat balut. Někteří mí hosté balut nejedí. Dnes je k tomu ale přimějí. Mike musí odjet z Manily do přípravny balutů. Zde rostou tisíce vajec v inkubátorech stimulujících teplo kachní matky pod úzkostlivým dohledem majitele Andyho Conchia, až do magického momentu, kdy jsou dostatečně velká, že se dají konzumovat. Balut je prostě 17, 18 nebo 19 denní embryo, živý zárodek žijící uvnitř skořápky. Takže kachňátka uvnitř jsou živá? Ano, jsou. Necháváme je tu uvnitř v inkubátoru. Počkáme ještě dalších 11 až 29 dní, poté se vylíhnou a stanou se z nich opravdová malá kachňátka. Přestože uvnitř jsou živá kachňátka, pan Concio není na mláďata přecitlivělý. Klidně rozbije syrové vejce bez mrknutí oka. Majku, ukážu ti vejce v různých stádiích. Tohle je 7denní,
Vidíš, zrovna se tady začínají tvořit žilky. A tady je 15denní. Vidíš? Hýbe se. Tohle je 15denní? 15denní, ano. A tady je 18denní. 3denní rozdíl. Vidíš, jak rychle v tomto stádiu roste? Mnoho lidí by nemohlo pěstovat plody určené k snědku. Ne však Mike, ten už plánuje recepty. V manilské restauraci připravuje šéf-kuchař Mike Prado speciální večeři. Na jídelníčku bude specialita. Kachní zárodek balut. Budu chystat 6 různých jídel, z nichž každé bude obsahovat balut. Tady je balut v listovém těstě. A tady jako osmažený. Chutnat to bude skvěle. Mletý balut se sýrovou omáčkou. Tohle použiji jako hnízdo. A dám si pozor, abych je nerozbil. Toto bude zlatý hřeb večera. Mezitím dorazili Mikeovi hosté. A někteří začínají mít strach. Jsem otevřená skoro všemu, ale no nevím. Jak to bude křupat a praskat, ještě uvidím. Teď zrovna mám dost strach, ale prostě se vydám kuchaři na milost. Všichni se shodují na tom, že jídlo vypadá velmi lákavě. Opravdovým testem však bude jeho chuť. Alespoň Marilyn stále ještě váhá. Ostatní se však dávají do ochutnávání. Tohle je nejlepší část. Ani bych neřekla, že je to kachní mládě. Když se balut zamaskuje, je to poprvé snadnější. Pokud je balut zabalen, je to v pořádku. Marilyn však nestačí ani to. Ne, tak tohle zastřízliva nesním. Možná později. Většina hostů kuchaře chválí. Dobré. Je to velmi dobré. Majka to nepřekvapuje. Vždy věřil tomu, že malý zárodek je pro kulinářské umění stvořený. Myslím, že bych to měl dělat častěji pro více Filipínců. Mike si balut vychutná i tradičním způsobem. Podobně jako pouliční prodavač si dá poslední kousek sám. Vynikající. Lidé v Manile jedí kachní zárodek, aby zlepšili svou sexuální výkonnost. V odlehlých oblastech, kde je jídla nedostatek, však lidé nemají takový výběr. Tam závisejí na tom, co jim poskytne země, a učí se vychutnávat jídla, která ostatní považují za strašná. V odlehlých oblastech Papuji Nové Gvineje loví lidé z kmene Karan jinou delikatesu. Má kožešinu, tesáky a drápy. A je to něco, co by většina lidí ze západního světa rozhodně neochutnala. Tou pochutinou je netopír, přesnější označení kaloň. Kaloň má velmi chutné maso. Jíme ho několikrát do měsíce.
Pro obyvatele západní polokoule představuje netopír noční můry a hororové filmy. Při slově netopír si mnoho lidí představí upíry zakusující své tesáky do bezbraných obětí. I v běžném životě představují netopíři přenašeče obávaných nemocí, jako je vzteklina. Většina lidí se k těmto živočichům nechce ani přiblížit, o jejich konzumaci nemluvě. Ano, představuji si je jako něco odpudivého. Celý netopír s křídly a tak, no nevím, to bych asi nezvládl. Netopír? To asi ne. V oblasti Madangu v Papui Nové Gvineji lidé tradičně netopíry chytají jako potravu. Kaloni je zde nejběžnějším druhem netopíra. Zároveň je to největší netopír na světě. Všechno je na něm větší. Drápy, zuby i křídla. Tito živočichové mohou vážit až 1,5 kilogramu. To je 50krát víc než běžný netopír. Netopíři vyvolávají v Američanech množství odpudivých představ. Tom Fricke pracuje jako odborník na srovnávání kultur na Michiganské univerzitě. Většina lidí si při zmínce o netopírech představuje dosti extrémní asociace. Představují si upíra, živočicha, který saje krev živých tvorů. K tomu si připočtěme asociace s temnotou a temnými silami. Kaloni nejsou snadnou kořistí. Pro muže z kmene Karan je však jejich lov tradicí. Byli vychováni, aby je chytali pomocí vynalézavosti a po domácku vyrobených zbraní. Jeffrey o to ví, jak velké netopíry chytit. Používáme luk a šípy, kousky dřeva nebo naostřené větve. Lovíme mnoha způsoby. Snadné to není. Tito zkušení lovci budou dnes předávat svou tradici chytání a konzumace těchto zvířat nové generaci. Kluk na západě by se pravděpodobně vypravil s otcem na lov kachen. Tady však kluka, jako je Liebert James, čeká lov netopírů. Kaloni přes den odpočívají ve stromech nad vodou. Důležité je přiblížit se k nim dostatečně rychle, aby se nestihli vzbudit a uletět. Muži se přibližují vodou prorostlou rákosím. Kaloni však stačí uprchnout dříve, než se k ním někdo přiblíží. Teď budou muset změnit taktiku a napadnout netopíry zákeřně zezadu z hustého porostu. Nic netušící kaloni čekají, oči na stopkách a s připravenými křídly. Muži jsou však stále dostatečně daleko. Budou se muset přebrodit přes jezero. To však má jeden háček. Jezero je plné vražedných krokodýlů. Máme strach z krokodýlů. Uslyší šplouchající vodu a mohli by na nás přijít. Někdy míváme strach. Nic však nemůže zastavit tyto lovce, kteří se přiblíží ke zvířatům, od kterých by většina ostatních utekla. S noži v rukou prohlížejí muži stromy a jsou připraveni zabíjet. Dostali jsme je ve stromech, zatímco odpočívali. Spadli dolů a my jsme je chytili. Popadali do vody, kde jsme je pozbírali a dali do kánoje. My je chytáme a oni utíkají. My se je snažíme udeřit a oni se snaží uletět. Liebertovi a starším lovcům se podařilo ulovit mnoho netopírů a už jim kručí v žaludku. Hlavní chod však potřebuje nějakou přílohu. Před návratem do vesnice si lovci vychutnají ještě jednu, pro někoho odstrašující chuť. Larvy.
Tyto opuchlé, hýbající se larvy žijí ve schnilých kmenech stromů ságo. Když karanští muži najdou bohatý zdroj, mohou oslavovat. Taková spousta. Z tohoto stromu jich bude mnoho. Tady jsou jich stovky. Tisíce. Pokusíme se je nakonec spočítat. Mnoho lidí by bylo raději, kdyby larvy rychle zmizely. Tito lovci je však pozbírají, protože chuť ještě žijících živočichů milují. Chutnají sladce, jako mléko z obchodu. Když do larvy kousnete, chutná jako mléko. Je to naše oblíbené jídlo, moc nám chutná. Opravdu rádi larvy jíme. Když je žvíkáte, tak se v ústech vrtí. A potom je rozkoušete a spolknete. Každá živočišná bílkovina je stejná. V podstatě bychom ji měli konzumovat a mělo by nám být jedno, odkud pochází, jestli z krysy, psa nebo červa. Hmyz je pro nás dobrý. S některými typy bílkovin ale máme problém. Jeffrey by rád snědl i poslední hrst plnou larev, ale ostatní mu to nedovolí. Teď je zabalíme a vezmeme sebou do vesnice. Tam je budeme jíst společně s ženami a dětmi. Je po lovu a s netopíry i larvami začíná hostina. Ve vesnici už se krájejí kokosy. Zbytek receptu by však mohl někomu způsobit mdloby. Teď opálím chlupy kaloně. Netopír se opálí, aby zmizela kožešina. Poté se nakrájí na kousky a zlehka se povaří. Většina masa tak zůstane syrová. Tohle zvíře má tesáky, drápy a kožená křídla. To by většinu nezasvěcených odradilo. Těmto mužům se však zbíhají sliny. Už mi kručí v žaludku, těším se na jídlo. Jako předkrm se budou podávat smažené larvy. K tomu trochu zeleniny na ozdobu. První budou jíst lovci, kteří jídlo obstarali. Jí se maso i kosti. A jak takový netopír chutná? Chutná to jako kuře, je to dost podobná chuť. Dobrá chuť. V těchto místech samozřejmě mnoho kuřat není. Tato vesnice je u vody, takže nejběžněji se chytají ryby, želvy nebo krokodýly. A protože mnoho vesničanů nechová dobytek, netopíři jsou důležitým zdrojem bílkovin. Lov kvůli bílkovinám se stal stylem života. Tradicí, která se předává z jedné generace na druhou. Děláme to, co naši předkové. Stejně jako oni, i my jíme kaloně. Jinde je nejedí. Jejich tradice zase neznáme my. Jíme netopíry, protože to dělali naši předkové. A stejně tak je budou jíst naše děti a vnoučata. Někteří lidé se netopírů bojí, ale jejich konzumace není nebezpečná. Jiný pokrm však být může. Máte dost odvahy na to, abyste se pustili do jídla, které s vámi bude bojovat? Má to velkou baňatou hlavu, slídivé oči a 8 kroutících se chapadel. Ve slizovitém těle bez kostí bývá někdy jedovatý inkoust. Mluvíme o chobotnici.
Mnozí je považují za něco ošklivého a odporného. Rozhodně by je nepovažovali za večeři. Především se to hýbe. Ne, nesnědla bych nic živého. Musíte si dávat pozor, aby se vám nepřilepila v krku, když ji polikáte. Zacpalo mi to celá ústa. Chobotnice, ta je moc velká. V Koreji je toto zvíře považováno za delikatesu. Místní lidé vymysleli mnoho způsobů, jak připravit její tuhé maso a dlouhá tenká chapadla. Existuje však jeden populární způsob, jak jíst chobotnici, který mnoha lidem zvedá žaludek. Taková chobotnice se nevaří. Dokonce se ani nezabíjí. Jí se za syrova. Ano, živou chobotnici mám rád. Chutná dobře. Opravdu velmi dobře. Živá chobotnice chutná moc dobře, jím ji velmi ráda. Zde v Soulu v Jižní Koreji se vydává mnoho příznivců dobrých jídel na ulici, které by se jiní raději vyhnuli. Mluvíme o netradiční řadě restaurací, která se nazývá Octopus Street. Nejstarší z těchto 13 restaurací je Yurim Naki. Šéf kuchař Seng Chul umí připravit takové hlavní jídlo, které ponechá ostatní kuchaře v úžasu. Chobotnice má velkou sílu. Když ji ale budete takto mačkat, ztratí ji, protože z ní vysáváte slanou vodu. Toto musíte udělat několikrát a poté ji rozříznout zde, v místě, kde má inkoustový vak. Teď je chobotnice v bezvědomí. Mnozí lidé by se těchto slizkých kusů ani nedotkli. Šéf kuchař je však nakrájí na jednohubky pro labužníky. Rozkrájení na kusy by zabilo téměř každého žijícího tvora, ne však chobotnici. Rozkouskovaná chobotnice možná vypadá, že je mrtvá, ale může žít ještě další 3 hodiny. A večeře je na stole. Živá chobotnice však není běžný pokrm ani pro Korejce. Tyto středoškolačky se jí právě chystají ochutnat poprvé. Je to živé. Zase se přisála. Samý sliz. Slizké a tuhé. Lepí se mi v puse. Tahle se ještě hýbe. Mnoho lidí by považovalo konzumaci živé chobotnice za něco odporného. Někteří jdou však ještě dál. Jedí živou chobotnici v celku. S 8 chapadly a 1000 přísavkami je chobotnice poměrně velké sousto. A navíc nevzdává se bez boje. Někdy to však není jen obtížné, může to být i smrtelně nebezpečné. Snažil jsem se sníst celou chobotnici. Kousek chapadla se mi dostal mezi zuby a začal jsem se dusit. Tento prodavač nehodu přežil. Jiní ale tolik štěstí neměli. 26. dubna 2002 večeřel doma v Soulu jeden muž. Jeho žena mu připravila jeho oblíbený pokrm – živou chobotnici. Když začal muž celou chobotnici polikat, přisála se mu chapadla uvnitř krku a zacpala mu tak přívod vzduchu do plic. Muž se brzy začal dusit.
Jeho žena zavolala záchranku, ale muži už zbývaly jen minuty života. Zemřel. Doktor Chow Yu Choi, lékař. Nezapomeňte, že nebezpečí udušení existuje vždy. Jestliže má někdo v krku překážku, která blokuje proudění vzduchu, zhruba po 4 minutách riskuje smrt. Proč tedy někdo konzumuje tak slizkou a smrtelně nebezpečnou věc? Odpověď je jednoduchá. Korejci věří, že pojídání živých chobotnic je zaručený způsob, jak rychle získat sílu a výdrž. A právě proto chobotnice rádi jedí ti, kdo trénují bojové umění kendo. Při kendu je třeba koncentrace a výdrž. Jeden ze studentů je ale v nevýhodě. Američan Ingram Jones ještě nezažil sílu, kterou živá chobotnice člověku dodá. Ingram je rozhodnut, že dnes večer předvede svou odvahu a smrtelně nebezpečné jídlo pozře. Konzumace nebezpečných jídel dodává jednotlivci identitu a skupině pospolitost. Většinou se tak děje při určitém rituálu. Tato jídla mají určité hodnoty, která něco vypovídají o identitě a charakteru lidí, kteří je jedí. Ingram už dokázal, že dovede bojovat jako Korejec. Teď mu ještě zbývá předvést, že má i žaludek na to, aby jedl jako Korejec. V Americe mě učili, když je to živé, nejez to. Ale přišel jsem do Koreje a tady živé věci jedí. Prostě to tak mají rádi, ale rozhodně je to úplně cizí věc. Ingram bedlivě sleduje, aby se naučil techniku. Takhle se to jí, toto je ten správný způsob. Živá chobotnice se natočí na tyčinky. Teď sní celou tu věc. Pak si ji dáte do pusy a doufáte, že máte silnější čelisti, než má chobotnice chapadla. Teď je na řadě Ingram. Právě se chystám sníst živou chobotnici. Celou živou chobotnici. To je teda sousto. Ingram zápasí s chapadly, která se mu přisávají na jazyk, zuby a vnitřek úst. Je to plné slizu. To stačí. Ingram je sice skvělým bojovníkem kendo, ale na chobotnici nemá. Rozžvíkat ji není problém. Problém je ji spolknout, protože je strašně slizká a lepí se na jazyk. Když se vám něco lepí na jazyk, je těžké to spolknout, dost těžké. Kluci, sorry, snažil jsem se. Ingramovi zůstává nový obdiv k jeho korejským kamarádům. Mají kuráž, opravdu velkou. Jsou hodně stateční. A získal respekt i k houževnaté chobotnici. Tito korejští bojovníci nejsou jediní, kdo pozře něco, co mnozí považují za velmi nebezpečné.
Lidé s dobrodružnou povahou často vyhledávají ty nejextrémnější kulinářské zážitky. Ti, kdo jsou ochotni experimentovat, zjišťují, že jídlo jim může otevřít cestu do exotických a zakázaných zemí. New York. Město, kde jsou lidé pyšní na skvělé restaurace a odvážný jazyk. Jednou ročně se však v New Yorku koná jedinečná akce, na které jsou šokováni i někteří New Yorkčané. Jedná se o každoroční gala večer klubu cestovatelů, který se koná v hotelu Waldorf Astoria. Členové tohoto klubu patří k největším dobrodruhům na světě. Vrcholem večera je hodina testování, kdy se nabízejí jednohubky, které mohou mít nohy, tvář či jazyk. Může to být pro někoho příliš. Když například kuchaři hotelu Waldorf připravují malé červy. Byli byste ochotni zaplatit $275 za talíř plný štírů? Nebo čekat celý rok na porci švába? Představa té strašné břečky uvnitř, to je nechutné. Upřímně řečeno bych si radši nechal vypíchnout oko, než něco takového sníst. Sehnat všechny tyto pokrmy má za úkol jeden muž. Gene Rourke. Gene je exotickým kuchařem, podnikatelem a lovcem velkých zvířat. Pro tento rok má vymyšleno téma. Po celém světě sbíral zvířata, kterými se živili průzkumníci v divočině. Kdybyste cestovali před 50 lety, tohle by vás mohlo udržet při životě možná 2 týdny, možná 3. Klub cestovatelů už jen tak něco nepřekvapí, ale Gene je muž na svém místě. Neexistuje jídlo, které bych odmítl vyzkoušet. Myslím, že za správných okolností se dá jíst cokoliv. Geneův dům okupují tisíce živých, kroutících se a lezoucích živočichů a jejich částí. Jsou zde vakuově zabalení hadi i mražení aligátoři. Samozřejmě to dáme všechno zase dokupy. Na gala večeru budou zvířata z celého světa. Aby zůstala čerstvá, dovážejí se všechna zvířata naráz, jen pár hodin před začátkem večeře. A tady se díváme na pokrm. Hvězdy večera mají 8 noh, 8 očí a obrovské tesáky. Jde o živé sklípkany z jihovýchodní Asie. Pro člověka trpícího arachnofobií by to byla nejhorší noční můra. Gene však tvrdí, že čím jsou větší, tím lépe. 3 centimetrový sklípkan je k ničemu. Potřebujeme něco, co bude vypadat skvěle, šťavnatě, abyste měli chuť se do toho rovnou zakousnout. Živočichové, na které bude Gene lákat, jsou ve skutečnosti denním pokrmem pro mnoho lidí v různých koutech světa. Budou mít návštěvníci dost odvahy na to, aby rozkousali 15-centimetrového chlupatého pavouka? Lidé z kmene Yanomami ve Venezuele to dělají běžně. Nebo si strčí do pusy obrovské syčící šváby, děti na Madagaskaru je jedí jako sladkosti. Konzumace hmyzu je rozšířená v tradičních kulturách po celém světě. Carol Cooneyhanová je profesorkou antropologie na univerzitě v Millersville. Ve městech se jasněji a přesněji poznají hranice mezi přírodou a kulturou. A protože hmyz patří do přírody, ve městech je najednou nepřijatelný. Je to i proto, že ve městech je k dispozici mnoho jiného jídla. Dnes večer se bude konat večeře klubu cestovatelů. Zvířata všeho druhu od cvrčků po Karibu jsou v Geneově dodávce a zároveň na dnešním menu. Panuje nervozita. Přijde 1650 až 1700 lidí. Mám pocit, že je to jako připravovat se na zdolání hory. Na vrchol vystoupíme dnes v 5 hodin, když se otevřou dveře.
Jean se nemůže dočkat, až se podělí o své gastronomické pochutiny. Kuchaři v hotelu Waldorf Astoria jsou ale spíše zvyklí připravovat jehněčí stehínka než nohy z klípkana. Ukážu vám, co tu máme. Několik překvapení. That's yummy. Oh, I tell you, huh? You can make like a little pretzel. A little... Kuchaři mohou být potěšeni výzvou, že mají přeměnit kreatury v kulinářské dobroty. To však neznamená, že jsou nadšeni z toho, že mají pracovat s těmito surovinami. Toto jsou šváby z Madagaskaru. Nepokoušou vás. Chutnají velmi dobře. A tohle je jaký druh? Šváby jsou pouze jedním druhem exotických přísad, které Jean přináší do kuchyně. Oční bulvy jsou měkké. Některé z nich povaříme a nakrájíme na plátky. Další naplníme. Mám i varlata. Skvělé. Přestože polovina přísad se ještě vrtí a plazí, kuchyň je připravená. Dá se do práce. Pozor na ostré zuby. Začíná kulinářský tanec přetvoření švábů, hlodavců a plazů v pokrmy labužníků. Když je správně naservírujete, vypadají chutně. Už to nejsou ty příšery, které chce každý zašlápnout nebo od nich utéct. Někteří kuchaři jsou natolik zvědaví, že zboží sami zkoušejí. Jako bramborové chipsy. Very nice. Oh. Jak ale můžete docílit toho, aby něco s viditelnou kostrou vypadalo lákavě, než kvůli chutnalo skvěle? Především musíte zajistit, aby to bylo mrtvé v momentě, kdy se to dotkne vašeho jazyka. Olej musí být dostatečně vřelý, takže se hned osmaží. Tyhle tvory byste rozhodně nechtěli mít v žaludku živé. I sklípkani mají svůj recept. K nálevu použijeme tuto brandy. Namočíme je do ní asi na 20 minut. Poté je vytáhneme a nabodneme na špízi. Budou se smažit ponořené do oleje a poté budou vypadat zhruba takto. Konzumace tak neobvyklých jídel sebou nese zvláštní rizika. Mnoho druhů sklípkanů má maličké jedové chloupky, kterými mohou napadat predátory. Způsobují bolest a svědění. Ochlupení se tedy musí opálit. Jinak by mohli jít hosté dnes domů s poštípanými hrdly. Také konzumace štírů má svá nebezpečí. Jedový vak a ocas s jedovou žlázou se musí pořádně povařit. Jedy by jinak mohly způsobit znecitlivění jazyka. Nakonec se podařilo všechno proměnit v mistrovská díla určená k snědku. Zde máme suši z cvrčky, moučné červy v listovém těstě, oční bulvy, ty jsou velmi dobré. A přichází vrchol večera. Dobrý večer, vítejte v hotelu Waldorf Astoria. Jean s napětím očekává reakce hostů. Tito lidé se právě setkávají tváří v tvář se svými pokrmy. Ze všeho nejdříve musí spolknout strach. Náhodou je to moc dobré. Z Madagaskaru? Ukažte. Vynikající. Kraví oči. Výborné. Uvidíte, jak se bude měnit výraz ve tvářích. Jak se budou přemáhat, aby to strčili do úst. Je to dost jedinečný výraz. Nevím, jak bych ho popsal. Výraz úžasu, to by mohlo být to pravé, s troškou šoku. Drápy aligátorů, moc dobré. Hýbou se ještě? Pokud se chystáte na hmyz, nezapomeňte mezizubní nit. Na tak malé nožičky nejsem zvyklá. Nožičky a tykadla zůstávají trčet v zubech. Nemáte párátko? Tématem večera je dobrodružství, i když mez, za kterou se kdo vydá, je u každého jiná. Nemám rád mrtvé pavouky. Rozmačkané a smažené je jíst rozhodně nebudu. Vypadají stejně jako v zoo, jen jsou mrtví.
I když se našlo několik ostýchavců, Jeanovi delikatesy měly velký úspěch. Snědly se všechny oční bulby. I varlata jsou pryč. Myslím, že největším překvapením byl hmyz. Lidé obléhali stoly se sklípkany a štíry. Je to dobré. Celým smyslem bylo vytvořit úsměvy na tvářích. A to se nám dnes podařilo, takže bych řekl, že to byl úspěch. Není to pro každého, ale myslím, že byste to měli alespoň vyzkoušet. Jednou vyzkoušet a uvidíte, jestli vám to bude chutnat. Všichni živočichové jedí, aby přežili. Jen člověk však jídlo najde, připraví a naservíruje tolika možnými způsoby a pro tolik možných účelů. Jako drogu pro lásku, jako rodinnou tradici, jako test odvahy nebo jako typ dobrodružství. Od chvíle, kdy Eva poprvé kousla do jablka až do dneška, používají lidé jídlo k tomu, aby poznali tajemství lidských zážitků. Jak daleko jsme ochotni zajít, abychom ochutnali něco neslýchaného, šokujícího, nechutného nebo tabuizovaného? Mýtus byl vytesán do kamene. Ale pravdu jsme nalezli v písku.